kolik je? Nejdu pozdě? Vážení diváci, přinášíme horké zpravodajství z druhého dne Febiofestu. Atmosféra předpokladami se už řádně zahustila, no aby ne. Multiplex na Andělu každý den nabízí více než 50 filmů z více než 50 zemí. Drtivou většinu z nich už nikdy nebudeme mít možnost vidět. A hostů ze zahraničí, významných režisérů, herců a hereček očekáváme víc než 70. A právě odjíždí Hana Šigulová. A dorazil Bruno Dumont. Jeho filmy vždy patří k festivalovým lákadlům. Je to úděl nebo spíš výhoda být označován za kontroverzního režiséra? Myslím, že kinosál je místo, kde by měl být vzbuzován údiv. A to je pro mě nejmenší možné zadosti učinění. V garážích Multiplexu Tři patra pod zemí byl už zahájený music festival, který je už tradiční součástí Febiofestu. Kapely kvalitní, vstup volný, i to už je tradice. A je tu Věra Chytilová. Paní režisérko, pamatujete na ten vůbec první film, který jste viděla? To byly nějaké Němoty kdysi dávno, co vy jste nežili ještě. Jo, to bylo v roce 1936. A pozor, v kině Ponrepo v Bartolomějské uvádí Febiofest zvláštní sekci Kýč po česku. No to si nenechte ujít. Tak ahoj zítra. Pepino!